Kontaktní zateplovací systém fasád je jednoduše skládačka jednotlivých produktů. Pojďme se tedy podívat na tomto vzorku, z čeho se kontaktní zateplení skládá. Pro určitý daný typ teplného izolantu, ať je to soklová deska, šedý polystyren, bílý polystyren, pír, půr nebo fasádní desky z minerální vaty, případně dřevovlákní desky nebo konopné desky, jsou vytvořené jednotlivé skladby fasádních systémů určitých výrobců, například firem Baumit, Cerezit, Kaparol, Cemik, Što, Paulin Weber a další, které pro ten daný typ izolantu vytváří jak lepící hmoty, které izolant kontaktně nalepí k podkladu, tak omítkové souvrství, které tvoří armovací vrstva, která se nanáší v první vrstvě podkladní lepidlo, vtlačená armovací tkanina, zatřené lepidlo a následně druhá srovnávací vrstva, která by se měla naníst v rozmezí 24 až 48 hodin. Následně je to penetrace a povrchová omítka. Pro daný teplný izolant jsou certifikované skladby s určitými produkty, kde je určitý typ lepicí stěrkové hmoty, armovací tkaniny, případně kotevních prvků v podobě talířových moždinek nebo závrtných moždinek a následně dle paropropustnosti teplného izolantu penetrace a povrchové úpravy. Tento, tato celková skladba produktů je certifikovaná a měla by mít určitý, určité vlastnosti, funkčnost, záruku a samozřejmě kvalitu. Kontaktní zateplovací systémy jsou pevně spjaty s podkladem. Vy už víte, že tento izolant je pevně nalepený na podkladním zdivu, tak aby mezi teplnou izolací a zdivem nedocházelo k prudní vzduchu, že lepíme tento izolant na tzv. rámeček a dvě až tři buchty. V kontaktním zateplování fasád lze tyto systémy rozdělit na lepený s dodatečným kotvením. To znamená, že fasádní desku na podklad nalepíte na rámeček a buchty a za 24 hodin nejdříve lze ji zakotvit talířovou hmoždinkou v rastru nebo takzvaném počtu hmoždinek 4 až 8 kusů na metr čtvereční. Počet moždinek se určuje samozřejmě dle tloušťky izolantu, dle výšky budovy, dle samozřejmě i typu izolantu. Jestli se jedná o minerální vatu, používají se moždinky s kovovým trnem, případně u polystrenu jsou to moždinky s plastovým trnem, buď šroubovacím nebo zatloukacím. Dále lze tyto moždinky takzvaně zapustit do polystrenu a opatřit povrch e, takzvanou polystrenovou zátkou nebo jsou na českém trhu možníky závrtné, které se zavrtají do tepelného izolantu a v podstatě ta dírka, která tady potom zavrtání zůstane se zapění pěnou, Možníka není vidět a drží v izolantu a je spojena s podkladem. Jedná se například o typ hmoždínky Fischer EcoTwist. A dále o kontaktní zateplovací systémy, které jsou lepené bez dodatečného kotvení. U těchto zateplovacích systémů se nanáší ideálně lepící hmota na izolant celoplošně a přelepuje se na podklad, kde se dá využít toto, tento zateplovací systém bez dodatečného kotvení, hlavně u novostaveb, které jsou vyzděny z přesných tvárnic, například itong, helus, poroterb, vápenopískové zdivo nebo litý betonový panel. A výhoda těchto systémů je, že lze je lepit do 8 metrů výšky. Pro tento lepený systém bez dodatečného kotvení jsou určené speciální lepidla, které mají zvýšenou přilnavost a chemii, které zajistí, že izolant dobře na podkladu drží.